Co bude se mnou? Slíbil jsi mi to nezbyté. Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění. Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Šílenec.
Káva. Zas má kocovinu? Pan Miller vždycky pije po ráno černou kávu. Všiml jsem si. Vemte mu radši dvě, dneska zase dá rada. Nezačneme bez něho. To nejde. Tématem dnešního zasedání je oddělení biologických látek a bez Millera není o čem mluvit. Už to dost přehání. Pan Miller, snad bychom mohli začít. Millere? Dede, co je? Nechová se pan Miller divně. Vidím ho poprvé. Co je s vámi, Dede? Nebe je velké. Dede! Dede! Nile, přestaňte chvíli. V místní chemičce vypadl někdo ze 7. patra. To je věc policie. Vyskočil. To je jeho věc. Někdo mu podstrčil drogu, jemu a půlce podniku. To je věc drogovýho. Jo, drogovýho. Na co si to vy dva zase hrajete? Ať je to cokoliv, je to naše. Prdá! Máte ještě něco? Ten mrtvý muž dělal na projektu vysokého stupně utajení. Což z tohoto případu dělá náš případ. Omrkněte to tam, hned! Nedal se zastavit, seběhlo se to tak rychle. Ano. Pan Harvey? Tam. Dobrý den. CI5, jsem dojel a to je body, mluvte prosím. Prosím, co mám říct? Něco o tom mrtvým muži. Jmenoval se Miller, Ted Miller, byl šéfem oddělení biologických látek, dělal na vládním programu s vysokým stupněm utajení. Jo, víme. Jak to přesně bylo? No, Miller vešel do místnosti a vyskočil z okna. Nenávidím vás! Všichni jste lumpové, já vás zabiju! Dělejte výtržnosti, pane Hoskinsi! No tak! Chudák Hoskins. Zřejmě jde o nějaký halucinogen, LSD, ADX nebo tak něco. Tyhle látky vyrábíte u vás? Ne. Kdo to sem přinesl? Proč je tady? Vám zdá se nic není. Víte, co pili? A jedli? A dýchali? A vy jste... Možná, že si tady dali kávu. Prosím. Říkám to přece jasně. Pan Miller pil vždycky po ránu kávu. Kdo mu tu kávu vařil, kotě? To vy? Nebo ji dělal sám? Ne, téměř v každém patře jsou automaty na kávu. Prohlídneme je? Možná je budeme muset zavřít, pojď. Analýzu můžeme provést zde. Jsme chemický podnik, máme tu laboratoře a Cummings je chemický analytik. No, pane Cummingsi. Někdo to nalil do automatu. ADX? ADX. Ahoj, Susan. Ty mizero! Klíče, díky. Šílíš, proč jsi mi neřekl, co chceš udělat? Pokud vím, tak jsi měla úplně jiný starosti. Zemřela tam jedna holka a teď Miller. Řeknu jim to.
Řeknu jim to. Když jim to řekneš, pojedeš tom taky. A všechno svedu na tebe. A ve vězení budeš na suchu. Ty mě potřebuješ. A potřebuješ mě moc. Jsem tvoje svatá husa. A nemůžeš mi zakroutit krkem. No? Tak. Si vem klíče. No? Slyšíš? Vem si je. Je silnější než LSD? 10x. Dostalo se to tam tudy. Rozbit ten zámek je hračka. Jo, ale tenhle rozbitý není, chápeš? Někdo dal pryč filtr a strčil tam to svinstvo. Kdo má klíče? O občerstvení se stará Susan Fentonová. Musela odejít. A kam? Na Elderston Avenue. Jsi dobrý. Sadne? Poslyš, Susan Fentonová potřebuje dávku. A co nejdřív? Je doma. A sadne. Velkou. Neředěnou. Víš, co po mně chceš? Je. Na to si najdi někoho jinýho. To nesadne. Ty to uděláš. Potřebuješ zboží. Já ho mám. Přece nechceš přijít od dodavatele. Ne. Fajn. Pospíš si s tím. Ježíšek nese dárečky. Kdo je to? Nevím. Správná kreditka otevře každé dveře. Měla byste si sehnat lepší zámek. Klidně ležte. Jste slečna Susan Fentonová, víte. Ahoj, jsem Body, to je Doyle. Ahoj, už jsme vás hledali v továrně. Byla to hrůza. A děs, víte. A všechno kvůli té kávě. Tedy kvůli automatu. Co od něj máte klíč? Já s tím nemám nic společného. To jsme neřekli, že jo? My? Ne. Ne. Ale zajímá nás, jestli se k těm klíčům mohl dostat někdo jiný. Já... Vyseli v mé kanceláři. Ne. Nerad to zpochybňuju, ale... Podle vašich kolegů jste je pořád nosila u sebe. Zdá se, že naše informace nelže. Jsem unavená. Moc unavená. Promiňte. Je vám zlé, vidíte. Jak dlouho berete drogy, Susan? Podle těch zničených žil už dlouho. Odvezeme ji. Prosím vás, ne.
Začíná blouznit. Trefil se s Body. Holka se špatným zvykem a s klíčema od automatu. Jo, a taková holka je schopná všeho. No, počkám, až se vzbudí. Když ji pak bude moc špatně. Tuj. Když se vzbudí, tohle zboží je stoprocentní a neředěný. Zavolej sanitku. Tak přežije to? To je těžké říct, pane. Jasně. Já se zblázním. To se ti ani nedivím. Když jsme přijeli, šelodní chlap. Asi ho znám. Rick Sutton, dealer, zůstaň u ní. Zůstanu, jo. Hezky. To je past. Viděli jste to? Chceš jít místo něj? Ne, no jasně. Tak zůstaň tam, kde jsi. A my si půjdeme popovídat. Jen klid. Něco pusť. A pěkně nahlas. Tak co chceš, Doyle? Informaci. Nejsem formát jako ty, víš, jsem jen informátor. Rick Sutton. Toho hledám už měsíce. Až mi řekne, co chci, zavřu ho za vraždu. Za vraždu? Nebo za pokus o vraždu. Všechno má háček. Ale za tohle by měl aspoň pár let sedět. Já nemám čas, Benny. Nevím, kde je Sutton. Zatím. Ale já ti ho najdu. Díky. Ty Ray. Nezapomněl jsi na nic? Kam to chceš? Aby to bylo vidět. Promiň, Benny. Jo. A díky. Pane? Děkuji. Přežije to? Nejbůh. Ano, ale s tím jsem bohužel už nějakou dobu nemluvil. Co říkají doktoři? I kdyby byla dostihovej kůň, tak by byla mimo hru. Je to tak zlý? Jo, to je. Koňská dávka. Řekla vám něco? Ne. Snad řekne. Jo, snad. Je to hezké, děvče. ADX. Děsná droga. Byla v kávě. A už víme proč. Před hodinou dostal premiér dopis z požadavky. Co chtějí, prachy? Kdyby peníze, ne, tohle je idealista. Bůh nás chraň před idealisty. Už s premiérem mluvíte? No, občas mi prokáže laskavost. Tak co chtějí? Omezení výroby chemikálií pro naše biologické zbraně. A zničení zásob. Podpis? Žádný. Termín? Neurčil. Je to šílený idealista. Ten chlap toho nenechá, musíme ho chytit. Susan? Susan? Zůstaň tu, já zkusím najít tu vodní nádrž. Vodní nádrž? To je větší sousto než ten automat, že ano?
Brečo? Slyším. Kolik mužů drží pohotovost? 30, pane. 30? 9 mužů vyšetřuje to přepadení. Budeme muset vzít policisty. Prosím? Teď vám přečtu seznam vodních nádrží. Čeho, prosím? Rezervoárů. Jsem tu, Susan. Jsem u tebe. George, to těžko. George byl kocour. Bílej. Perskej. Musela jsem ho nechat utratit. Tak na něj asi nemám. Nejsem bílej a hebkej. Ale jistě bych vás zahřál stejně jako on. Teď nesmíte spát, Susan. No tak, nespěte. Mluvte o Georgeovi. Jaký pak byl? No tak, jaký byl? Ne. Nemůžu za to. Teď mi povídejte o Georgeovi. Už dost. Mlčte! Poslyšte, Susan. Chci vědět, kdo je George. Pane Body, prosím. Co když jsem ho přejel autem? No a je to... No tak, jen se hezky vyplačte. Vyplačte se. Aha, raní ptáče. Zdravím. Co si dáte? Pivo, černý. Na sendviči asi ještě brzy. Já vám ho udělám. Počkáte? Jistě. Se sýrem nebo masem? Prosím? Sýr nebo maso? Maso, prosím. Díky. Okurku nebo... Ahoj, Betty. Volal tě Benny. Prý našel Satna. Víš, o co jde? Asi ano. Kde bude čekat? U zadního vchodu divadla Rex. Opakuji, zadní vchod. Jo. Jo, jistě. Na ústředí přijali další anonymní oznámení. Nějaký muž mluvil o další ukázce síly. Kde? U Černého býka v Marlou. Volejte armádu. Říkal, že je pozdě. Nejde to zastavit. Ještě jednou. Končíme, dámy a pánové, prosím. Řekla jsem, zavíráme, prosím.
Tak, co to kruci děláte? Co, máte něco proti? Olváte. To chce v tomhle stavu řídit? Měj se, Richard. Jo, jasně. Tak zítra. Ahoj. Ještě počkej. Proč? Teď je tam striptýz, ale za chvilku končí. Satn sem přijde rozdat pár balíčků zboží svým zákaznicím. Tak ho jdem zatknout. Zatknem ho, jo. Ale až to skončí. Protože až spadne opona, bude šatna plná ptáčátek. Fajn. Ptáčátek v mimořádném stádiu rozkladu. Zbyla jim už jen hrstička peří. Tak počkáš chvilku? Dobře, počkáme. Tak to mám moc rád. To byla jeho druhá lekce. Viděli jste toho chlapka v první řadě? No jo, byl to pošup. Málem vylez až nahoru na jeviště. Ahoj, Eriku. Dnes jsi byla úžasná. Neseš mi to? No jo. Ahoj, Eriku. Jak se Čau, máš? Čau, Eriku. Tak, tady. Díky, Pem. Satne, jak se máš? Ne, puste ho! Co to děláte? Teď je tvůj. Díky, Benny. Ukáž. Pojďte. A co je tohle? To je past. Viděla jsi to. Jo, jasně, jo, jasně. No jasně. Přece se nepřipravíš o dodavatele, že jo? Tak pojďte. No nic. Co ty pouta? Stříbro ti sluší, víš? No tak to nesmíte. Bez obvinění mě nemůžete zatknout. To možná platí u policie. On není policajt. Není Polda? CI5. Jdeme. Tak, Benny. Neměl by tu jeden z nás zůstat a dodělat to? Jo. Tak to mám rád. Cowley. Forbes, četl jste to ultimátum? Jistě, pane. A jedna kopie leží právě teď přede mnou. Ten muž je blázen. Je šílenec, pane. A obávám se, že své výhrušky myslí zcela vážně. Cítím to. Mně je fuk, co cítíte. Něco dělejte. Ano, pane. Zastavte ho. O to se právě snažíme. A rychle. Jistě. Ano. Mám tu Satna. Vedu ho k výslechu. Jdu s tebou. No, poplakali jsme si, prospali se a teď si trochu promluvíme. Doktor říkal, že to nejhorší už teď máte za sebou. Kdo jste? Řekněme, že nejsem zrovna dobrá sestra. Jste experti, to poznám. Na experty mám čich. Experti. A speciálně hlavně vy. Neřeknu ani slovo. A za tohle vás dostanu před soud.
Já mám s expertama své zkušenosti. Tak mě skalpovali experti z té druhé strany. Myslíte si, že vy dokážete víc? Má nás hrsti. A my nemůžeme nic dělat. Naposled jsem nemohl nic dělat při jisté oslavě Nového roku. Už je to dlouho. Ale na tu kocovinu nezapomenu. Já se tak lehce nevzdávám. Satný je díler. A díleři jsou vlastně ubožáci, Doyle. Sežeňte mi injekci a trochu heroinu. Znala jste teda Millera a tu dívku? Bylo jí teprve 18. Jen 18. Víte o tom? Hm? A vy jste mohla taky zemřít, Susan. Oni vás chtěli zabít. Nemůžu za to. Ale to já vím, zlato, ale bude to úplně jinak, když mi teď nepomůžete. Jde o životy tisíců lidí. Můžete je zachránit, Susan. Tak kdo to je? Slyšíte, pane Satné, jméno? Jen jedno. Předpokládám, že jste nebyl ve válce, pane Satné. Ne. Já byl v několika. Nejhorší byly boje s kmeny barbarů. Ale Britové si zvyknou na všechno a rychle jsme se od nich učili. Jednou jsme měli problém. Šlo o nášlapné miny. A zajatci nechtěli mluvit. Spoutali jsme je a postavili do čela konvoje. Nejdřív tomu nechtěli věřit, ale pak první z nich zemřel. Takhle. Nášlapná mina je velmi ošklivá věc. Pane Satne, moc ošklivá. Pak zemřel druhý muž. A pak třetí. A pak promluvili. Poznali, že nežertuji. Hrozný příběh. Tehdy mě to vyděsilo, ale bylo to nezbytné. Nezbytné, abychom zachránili stovky životů. A já ten čin zopakuji, když budu muset. Budu proti vám bojovat vašimi zbraněmi, pane Satné. Zkusíte závislost na drogách. Čeká vás drogový rychlokurs. Máme přístup k nejčistšímu zboží. Budete toužit, prosit, škemrat a pro drogu uděláte cokoliv. Podívejte se na mě. Slyšíte? Vzpomeňte si na cestu s minami. Jistě si myslíte, že jen planě vyhrožuju. Vyhrň mu rukáv. Ne, ne, ne! Tak hoď sebou, dělej! Charles, nezbyt! Charles, nezbyt! Nezbyt? Chtěl moje klíče. Já to nevěděla. Věřte mi, jo, já to nevěděla. Jo, věřím. A co tam dělal Satn? Když nezbyt přišel o práci v chemickém výzkumu, tak mu Satn dohodil jinou obživu. Ano, a s jeho pomocí prorazil na drogovém trhu. A Nesbit získal peníze pro své šílené plány. Vymyslel to hezky. Nutně musíme Nesbita najít dnes do půl šesté. Je to v ultimatu, co dostal premiér. Žádá veřejné prohlášení naší vlády o zastavení výzkumu v oblasti biologických zbraní. Musí ho vydat před půl šestou. Nebo otráví celé město. Vypustí galon ADX. Přehled hlavních zpráv. Vládní prohlášení o nákladech na zbrojení schválily všechny politické strany. Paní Luisa Frýtová byla dnes v Old Bailey zbavena obvinění z šíření pornografie.
Dnes byla potvrzena zpráva o návštěvě amerického prezidenta, která má proběhnout příští měsíc. Co tu děláte? Nestarej se, nezbyt! Já to oběhnu. Jo, tak běž. Teď! Ústředně, slyšíte mě? Slyším vás, přepínám. Hlášení všem jednotkám, zastavte Charlese Nesbita, jedoucího v bronzově hnědé kortině SPZ. HXL-78K. Jede na západ po Marlow Road, má zbraň, zatkněte ho! Auto je spravený. Už jsou 4. Zbývá hodina a půl. Ne, ještě míň. Mám-li premiérovi poradit, ať učiní veřejné prohlášení, tak to nemůžeme odkládat na poslední chvíli. To je riskantní. Máme hodinu, pak uděláme, co chce. A dáme příležitost každému šílenci v zemi. Jo. Neviděli jsme je už. Susan Fentonová. Odtud ho znám. Ze sportovního klubu chemičky. Nevím, kdo ho tam pozval, ale tam jsme se spolu potkali. A lyžovali jste? A kde? Kam jste chodili? Do klubu. Na rezervoár. Je to daleko. Ale je to naše jediná stopa. Ne, pane, nic podezřelého jsem neviděl. Byl pořád klid. U rampy nikdo nebyl? Ani v okolí. Jeli jsme sem zbytečně. Máme čas do půl šesté, pane. Je teprve 5. Ne, to nám nestačí. To se tady nemůžeme ani rozhlídnout. Jde tu přece o stovky lidských životů.
přehled hlavních zpráv. Dnes byla potvrzena zpráva o cestě amerického prezidenta, který má naši zemi navštívit v průběhu příštího měsíce a... No tak, pane, bude to chvilka. Jde o pár mizerných minut. Tak jdem. Stojte! Body! Stojte! Dobře, zahoďte to. Klaplo to? Jo. Mám jen pocit, že on nechtěl střílet na nás, víš? Tímhle nemohl minout. No tak na co střílel? Kulka letěla kolem mě. Napříč a přes vodu. Tak se tam půjdeme mrknout. Jdeme. Charles Nesbitt. Tak, pane Nesbitte, je konec. Konec? Já ještě nezačal. Body! Rampa napravo od středu. Vidím. Tak na to tedy střílel. Co je tam? Rampa vpravo od středu, patrně terč. Ne, nejen terč. Je tam drát. Asi pod vodou něco spojuje. Jeden ten baril je naplněný ADX. Je to tak, Nesbitte? Jenže jste už přišli pozdě. Zřejmě je tam časovač. Rána do terče ho zaktivuje. Veď Nesbitte. Tak získá čas na útěk. Přesvědčte se. To bysme mohli. Doyle, jedeš se mnou? Jo. Pohlídáte mi to, pane. Tady. Chce to technického poradce. Vás, pojďte. Mám uzavřít celou oblast, pane? Není čas. Ta věc může za chvíli vybuchnout. Marie, Doyle, zpátky! Zpátky! Kauli ústředně. Slyším, pane Kauli. Spojte mě horkou linkou přímo s premiérem. Jistě. Rozkaz splněn. Pan premiér? To je pan Kauli. Pane, můžete mi věnovat 60 sekund? Bude tam bomba. No to je hezký. Neumíš se modlit? Neboj se, to nebolí. Viděl jsi něco? Je tam úplná tma. Teď něco držím. Je tam nějaký šroub. Asi u závěr. Drží. Nemůžu ho chytit, klouže mi to. Já tam jdu. Pozor. Bach. Máš to? Jo, otoč s tím. Už to půjde, no, už to půjde. Už se pohnul? Ne, bože, je tam.
pojistka proti pohybu. Špatnej. Uzávěr otáčí ve směru hodinových ručiček. Ten pravej. Pod ním. Zas v protisměru. Slyšel jsi poradce? Protisměru ručiček. Jo, protisměru. Je tam přerušováč. Přerušováč. Budi to mi nedělej. Zvládli to. Tady Kauli. Vaše prohlášení nebude potřeba. Dobře. Pozor, pane. My nejsme na chválu zvyklí. Máte strach? Ne, ta voda je jak led. Lok skotské whisky dělá zázrak. Jen kvůli zdraví, vidíte? Jistě. Jak to, že jste neposlechli rozkaz? Neslyšeli jsme, pane, to ten motor. Jo. Slyšeli jste mě velmi dobře, oba dva. V tomto případě jsem ochoten to přehlédnout. Ale víte, kde skončí každý, kdo v CI5 neposlouchá rozkazy? Bahně společnosti. Jo. Tak nějak. Vrátí se do Dobtemna. Ano, to taky. Ať se to už nestane. Slyšíte mě? Jdem. V českém znění dále hráli Miloš Vávra, Regina Sandová, Jiří Prágr, Ladislav Županič, Lucie Kožinová, Ivan Vyskočil a další. Překlad Lenka Pelcová, zvuk Petr Posolda, produkce Mirka Rychlá, dialogy Alena Sekerová. Režie Petr Pospíchal. Českou verzi pořadu pro CET21 společnost s ručením omezeným vyrobila Česká produkční 2000 v roce 1999.